olympijském stadionu osobně vědí, jaká úleva přišla po závěrečné siréně. Po dvou letech těžkých hokejových bojů dosáhlo Znojmo na nejvyšší soutěž a radost diváků, trenérů a pochopitelně hráčů neznala mezí. Oni se ty pocity těžko popisují. Je to krásný a promítá se v hlavě vlastně to, co jsme tady 5 let budovali, tak se vlastně zúročilo a teď jsme dosáhli v podstatě na nejvyšší soutěž. A říkám, ty pocity jsou jenom krásný, ať už od příjezdu do Znojma, kdy nás asi 20 km před Znojmem vyzvedla policie, protože nás musela doprovázet, to Znojmo bylo neprůjezdný. Bylo to až neskutečné, no, tak jsme přijeli na zimní stadion a nevěřili jsme vlastním očím, protože tam bylo 7000 lidí, tak byl narovaný zimák. Bylo to krásné a pak se jenom slavilo.